Čauky mňouky na zero lidi, vítám vás u Bedury Ang 3, ne, srdce Osirise, bitva bohu, no Ježíš Maria. Minule jsme už nějak se pokoušeli uniknout z našeho baráku, do kterého nám teda spadnou meteorit, nebo cože to vlastně bylo, a celý to podpálil. Ale já jako blbec jsem zapomněla zapojit nabíječku, takže jsme teda moc daleko nedošli. No tak dobře, máme si teda sejít s obouma postavama sem dolů. Já koukám, že mě jak začínáte odcházet odběratelí. Takže říkám, že budu končit. Já vím, nejspíš to je právě celý tím možná, ale... Ještě ne! Odejděte si až pak, až to dokončím aspoň. Říkám, to je so klesání, to jako... Říkám, já bych se na to fakt asi neměla koukat, protože jinak mě to fakt normál... Začne takováhle kravina nervovat, ježiši. Kdybych zase to měla řešit jak u blbejch, tak jako prostě nebudu řešit nic jiného tím pádem. Tak jo, co padál návode? Co pa nám povíš? Jo, tady, aha. Ono mi tam bylo ještě předtím napsat něco. Tím, jak se to ovládá. Jo, tady jsem, jo. Prostě mám zkrátka sebrat jednoduše nějaký krámy tady v tuté skříni únosu. Cože, my jsme měli klíček? Tara's beach toy. Plážová hračka, to bych chtěla teda vidět. To já chtěla bych větaru, jak se na té pláži to hraje, jak malý dítě. Ach jo, oni mi tam furt lezou ty podělané reklamy, já si fakt potřebuji koupit si nový mobil. Já to říkám jinak prostě ne to. Hrát neumím. Jo, mám ucpat o to. Jo, tohle je ten obelisk. My to potřebujeme totiž nějak uhasit. Škoda, že to nemám česky, to by možná taky šlo líp. Tak to prostě jednoduše ucpe a nekecím teď. Protože to tu díru moc dobře neucpalo. Tak co padá? Jo, to ale nestačí, a tak ještě přidej těmu kolapku. No tak dobře. And plug. Ha, jasně, ucpáno. A pak bych to měla pustit a ucpat to tou ponožkou taky. This won't fit on its own. I've stuffed my sock into the overflow. No a teď bychom to tady právě měli celý zaplavit, asi to bude. Jenomže, jak víme, asi ho neumí plavat. A bohužel to není ten případ, jako s Ellie, která se prostě plavat naučila. On se prostě bojí vody a tečka. There's water spluttering out. Pomoc. Tady stojíš na vodě. Water. How I loathe it. Jak to přeplavu. Ha, co to je? Co to vykouklo? Nějaký vodní červ, či co? A jo, my musíme vzít žalící prkno jako surf. Actually, the bathtub is fantastic. A nekecejme a vlez do té vody. A seal can't stand it. No tak plav ženská. Vezmi to prkno, ať můžeme jít dál. Tak kde je to prkno? No tady. Tak chytej! To jsme to fakt jako přehodili, evidentně.
I need to stabilize it somehow. A prostě stabilizovat. Too wobbly. I need to stabilize it somehow. A jak, prosím tě? No hezky, stabilizovat. A tady se po stabilizaci jakože nic moc nepíše. Aha, jo, je to tam napsané, já jsem si jenom nevšimla. Jako já vím, že by to mohlo jít rychlejc, kdybych věděla jak. Ale já prostě to hraju na slepo. A za chvíli nám skončí první kapitola. To není první kapitola, to je odstavec. No tak nic, no. A teď bych měla odstranit nějaký ty, nějakou kůru, nebo prostě... No, to vidím. Tady nám pěkně překáží socha. Cože? Použijte na sochu odstraňovač citrusů? No tak dobře, jako ale... No mi to asi vlastně bude muset dát, ale protože... Nebo to má udělat rovnou asi, jo? There you are. Hej, to předám, když je blíž. I should dissect it first. Cože bych to měla? Já nevím, já ti nerozumím, jako víš co. Tak jo, koupil novej volej, další předávka. There you are. Tak si to tady předávám jak štafetu. Don't. That would be rather caustic. Ne, já ti dám ne. A good place for lime scale remover. No, teď si tam dej ten citron. Odstraňovač citrusu nebo co pak, že to je. I should dissect it first. Co zase mi meleš? A piece of it has already broken off, making it pretty rocky. No. No, prášek, tady. A chemical reaction. Chemická reakce, jo. Ha, pěkně to prolítlo. Jo, dobrý. Tak jo, teď bych měl jakože vlízt do kuchyně. Vínečko. Škoda, že ne je tekutní. Tak zase štafeta. Já vím, že by bylo fakticky možná snažit, kdyby to prostě udělal Asila, aby jsme to tady nepředávali. No tak jo, tak to teda udělám já, no. Asi ne, no, protože mi tam si vidíte. Hej, ty, co je celkem blbý, že teď jsem jen tak zjistila, že mi ta stará myš funguje, já jsem si blbý skupila novou. Tak prosím, račte dolů, račte vstoupit do kuchyně. A teď bychom měli zvednout nějaký okno, jakože. No teda ne jako, ale prostě okno bychom měli zvednout. The sliding shutters outside the kitchen window. On three. One. Two. Three. Yeah, my budeme zase do Luxoru, tak to je super. Dojí králu v Luxoru, tak to úplně zbožňuju. To jsem tam jako někdy byla, že to říkám. Remember the nest with the little chicks? Ah, the one on top of our chimney.
Sakra, co teď? To není dobrý, jako abyste se tady mezi tím neudusili, co to tady budu číst. Jasně, hnízdo blokuje komín, vidím. Mouku na oheň v peci, ani mi nemluvte s nějakou moukou. To zas bude s moukou ještě ty játr. Jak to vidí? Sakra, on se to tam vrátil zpátky, no tak to zrovna nepomohlo. Tak jo, proč jsme to vůbec dělali? No já jsem to dělal, protože to bylo v tom návodu. To jsem netušila, že to nebude fungovat. Protože právě v tuto místě, jak vlezli do té kuchyně, jsem skončila. Takže bych věděla, že se to stane to, tak jako... Tak bych nic neudělala. Jo, šidli mám vzít. Jako nejspíš páku. No, crank, no, tohle to. A common crank to, crank away with. Nevím, o čem. No, teď musím jít zase s jedním zpátky do té ložnice. A nějak hejbnout s tím mechanismem. Že by mi to mělo udělat něco s tou pecí. Jako já bych řekla, že tu ten díl je zatím jakožto, že nejhorší. Actually, the bathtub is fantastic. The only thing is, a seal can't stand it. Actually, the bathtub is fantastic. Nekecej a plav. The only thing is, a nekecej a plav, spíš. Ty ten krám nepotřebuješ tak laskavě, dělej, co máš v popisu práce. Tady to prostě vyžaduje týmovou práci, jakože. Tady by šel býval multiplayer, ale je vidět, že Němci se s tím moc jakože nemazali s tou grafikou. Dali tam, jo, co se budeme dělat s novou grafikou. Dali tam rovnou tu starou, která už je udělaná, co ne. I když je potom zase, když se říká, a co ta pověstná německá kvalita, ne? No, protože taky Němci nejspíš ví, že stará kvalita, teda ne kvalita, ale grafika, no, aby jsme taky to řekli správně, protože kvalita a grafika, to je velký rozdíl, spíš kvalita grafiky, to už pak možná jo, ale kvalita a grafika, to je velký rozdíl. No, takže nejspíš musí vědět to, že v té staré grafice je nějaký kouzlo, a taky, že jo. Ale ne, na mě ta hra působí tako, já vím, ty to bude zase snad úplně koňsky nejvíc. Jo, počkat, zase, mluvila jsem a nevím ani pořádně, jestli jsem s tím hejbla. Mně ta grafika přijde úplně taková jako jedlá. Jedlá jako jak? To tak jako chápete, jako dort k nakousnutí. Že to má tak, že je to jako mistr kuchař zvě a vždycky úplně takový, já ty dortíky si takhle z toho vyndám, takový ty malý. Sice zmenšený, ale bude to něco. Co to zase melu? To bude asi nějakým hladem, ne? Co? No hejbla jsem s tím. Taky blb jsem na to zapomněla zase. Jo. Když ne je baterka od počítače, tak zase ve foťáku má nějaký kydy. No co, dneska už jsme aspoň někam došli. Tak zase, nemůžeme říct, že jsme se nešoupli. Právě jsme dojezli z té koupelny až do kuchyně, ne? Tyho sakra, můžete mi říct, kolik ten váš barák má jakože pater, jak ještě, kolik místností ještě bude muset prolejzat? No asi takhle. Ložnice, koupelna, kuchyně by doufám měla být v zemí. Co já vím, tak jsou tam ještě schody, takže jako... Ještě jednou lezen do dalšího patra bude.
ještě já blbec. Tady je totiž tohle. Na balkóně dejte kliku do mechanismu a stáhněte plátěnou střechu. Na stolek použijte židli a vlezte nahoru na střechu domu. No, jašušmarja, kolikrát ještě půjdu zpátky? Pořád jsem tam, blbec. No, to jsem se pak teda hodně sekla, protože jsem si to blbec nepřečetla dopředu. Nic, nic, žádný hepřík. Ty se tady holka uplaveš dneska. Říkám, máte v baráku bazén, to je dobrý. Dobrý možná tak pro ní, ale říkám, kdyby se asi taky nebál vody všelijaký furt. No to je od té doby, co spad v prvním díle do té vody. Yes, jak tam byl ten krokodil, tak právě proto asi nejspíš. The awning is still shields against glaring. The awning is still in the way. No jo, nezatáhla jsem za to. It's furled. No, takhle zeme. Tady si fakt taru jako Lara normál teďko. A mně to trošku připadá graficky jak nějaký Tomb Raider. Jako trošku nějak tak možná vzdáleně. Z takových 50% možná. Tak by tady měl být někde nějaký provaz. No, tady je v návodu sice napsáno pro vás, ale přitom je to prádelní šňůra. A clothesline. Tačí nic nemůžu sebrat, takže se tím zase nebudu zaobírat. No. A tady bych měla dát s Astylem mouku do pece. A handful of nebo starou, podle toho, jak jste se rozhodli, jestli jste šli starou na střechu, nebo sasem na střechu. Jak jste se prostě rozhodli. A kdo tam zůstal. No. Já jsem se takhle toho, takhle toho jejího ha prostě. Jakože mám zase otevřít nějakou skříň. Případně předejte melontaře. Ne, já jim nic předávat nebudu, já si to vezmu hezky sama, jo. Protože si tam hezky dojdu. Já to musím nějak číst dopředu mezi tím, co mi tady ona slejzá, abych prostě nebyla v takovém jakože skluzu. Abych to nemusela pokaždý číst. The things you can build from slatted frames. Jo, a ještě lžníci dřevěnou potřebu. Já to tady študu, proto ani mluvit mi pořádně nejde. No jo, ale říkám, takhle to bude celou dobu. Tak doufám, že tahle hlad. No, tady pak asi někdo má hlad, evidentně. Doufám, že ta hra není moc dlouhá, jako, protože tím se vám to prodlouží. Ne, neboj se, prosím tebe, nebude. Tuto nebude trvat 20 hodin v žádném případě, pro Krista pána. Tak nejdřív teda tu lžnici. A wooden spoon. Jdete melon. A lovely round and heavy melon. Tady se zase nebude hodit. Tady už jsme ho v prvním díle sebrali. A pak jsme ho nejspíš snědli v poušti, protože nám záhadně zmizel, vlastně nám k ničemu moc nebyl.
A jo, takže vzhledem tomu, že jsem tady četla, že když se pokusíme sejít dolů, tak nás zastaví tady mazlíček. Hello, Sir Hiss. To bych chtěl melon, co? Aby jsme mohli projít. Aha, pěkně se přišpendlíme. Nihy. Pomoc, kudálím se. Did you see that? Yes, my poor pet. I'm afraid she might even have survived. Not a bad idea. We could escape that way. No tak na co ještě čekáme? Sure, except it's suicide. I'd rather wait for the fire brigade. And I think that could take ages, so... To já myslím, že to zabere věky. Tak jdeme, na co čekáme? If we want to make it through there alive, we'll have to think of something fast. Musím vymyslet něco rychle. Je tam oheň, co? Tak to jsem se ukvapila, jakože. Pojistka, k čemu nám bude? Our fire insurance policy. No snad to jsme dokončíme tu první kapitolu, to bychom mohli. Že to už je fakt za chvíli. The flower won't be of any use here. Cože mám dělat s popcornem? Super, že to je, jo. Tady... Jo, zpátky nahoře v kuchyni, proskoumejte. Jo, najdu vpravu. Teď jsem z toho fakt normálně úplně zamotaná, ale... A já chtěla už kliknout sem na nějaký hint, na nějakou nápoju, ale pak mi došlo, že v tuto hře to prostě není. Fresh firewood from the Cairo Bazaar. Close. Blízko? Přihořívá, nebo takhle? The jar is filled with maize. Tak, znova, polopaticky. Pomalu, lepší než udělat nějaký zmatek. Zpátky nahoře v kuchyni proskoumejte obrovskou nádobu vpravo. Zaškrtnu to, mám. Nádoba je ale plná kukuřice a je tak dosti těžká, no jasně. Pod nádobou si všimněte ohniště, kam dejte pojistku. Aha. I've stuck the policy into the wood. No, super. Oheň pak zapalte dřevěnou lžíci a tu zapalte pojistku proti požáru, jasně. Jako pochodeň. Now it's burning like tinder. No jasně, teď to hoří jako pochodeň, to já vím. Awesome. What's happening to the maze? To je teda hustý. O lepší nádobu, jasně. Zkuste nyní vlézt do obrovské nádoby, ta je ještě horká. Jo, takže mám vzít nějakou opečenou slepici. Slepice, takový kuřátko. Primár, ještě moje ptáčátko, ty moje kuřátko. A pak, kuřátko. Teď nenajdu tu pec, co? Smoke escapes through here. Normally. A modern millstone. Moderní mlýnský kámen. Jako madam, možná ve vaší době. Smoke escapes through here. Normally. Když já tady k té peci nemůžu. A seal was going to clear that away before we went to bed. Typical. Aha, já do ní asi mám nejdřív jakože zkusit blíst.
The pot is still too hot. Jasně. Proč beru tu mouku? A handful of flour. A kdy tady je ta pec? A já mám vzít tu slepici, já mám hovor, takže nazdar, uvidíme se zase příště.